A je po přestávce a já volám pana docenta Martina Konvičku. Haló? Haló, haló, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer přeju. Dobrý večer, to jsem rád. Pane docente, my jsme se už dlouho tady neslyšeli, takže jsme ani se nestačili okomentovat, co říkáte volbám slovenského prezidenta nebo spíše prezidentky. No já jsem právě si dneska říkal, když jsem se vracel z jednodenního takového výpadu na Šumavu s dcerkou, pondělního, protože jsem víkend strávil v kanceláři, že toho bude asi tolik, že budeme asi muset mluvit s kadenci kulometu, protože jsem si vlastně uvědomil, že jsme si fakt nepovídali hrozně dlouho. Ano, vy jste měli nějaké problémy. Můžu vůbec řečit posluchači, že jsme ani neprovedli nějakou před přípravu tentokrát ani tematickou. Volby slovenské prezidentky. Tak tedy. Ukázková ukázka toho, co všechno dovedou média. Velmi smutné svědectví o roztříštěnosti patriotické scény na Slovensku. Když bych byl trošičku arci nekorektní, tak bych řekl mírně špatné vysvědčení bratrskému národu, ale za tohle si zasloužím teda nějakou ránu tečkom, protože to se neříká prostě. A v neposlední řadě, vždyť ta baba je blbá. Jo? To jsme, viděli jsme toho hodně, ale blbej, vzdu a zachránce, tak to jsme vlastně viděli na případě českých voleb, ale on, OK, prezident Drahoš, pardon, profesor Drahoš ve svém úzkém oboru, řekněme, fyzikální chemie a vědecké úředničiny přece jen jakýmsi profesionálem je. Ale o té Čaputové vlastně nevíme vůbec nic. Takže to je prostě naprosto neuvěřitelné. Příště by si mohli zvolit, ne teda Slováci, ale někdo třeba, nevím, Pepka Vyskoče, nebo dementní pacientku nějaké zvláštní školy nebo něco takového, prostě neuvěřitelná situace. Neuvěřitelná, přesně tak. Je, opravdu člověk ji neznal, já jsem se o tom snažil něco dozvědět a dozvěděl jsem se, že před nějakými lety se jako advokátka snažila, bojovala pro, úspěšně proti nějaké skládce někde na nějakém slovenském kraji. A to bylo všechno. A co říkáte vyjádření pana ex-prezidenta Klause, který o ní prohlásil, že její politické zkušenosti jsou velice skromňoučké? Tak to, já bych ještě se na to podívejme maličko jinak. To, že ona se stala prezidentkou, ona asi ani vůbec neví, co se s ní děje. Jo? Hmm. To je taková holka prostě od vařečky, jako při vší úctě, která je prostě loutkou jakýchsi sil, o kterých sama nemůže mít nejmenší tušení. Ale ono to mnohem horší vysvědčení bylo pro média česká a ty různé české komentátory, ty všechny jaké, a teď jak jsem fakt s váma dlouho nebluvil, tak ani nevím, jak všichni ti redaktorci jmenujou, jo? A prostě tady ta jako banda, kteří z ní byli úplně hotoví a říkají nová éra pro střední Evropu a naděje a slušnost zvítězila a tyhle ty věci. Takže ať je ta budoucí prezidentka Čaputová jaká chce, tak dna těch komentátorů, těch, kteří ji začali prostě adorovat a dělat z ní pomalu polobohyni, toho nedosahuje. Je to prostě normální ženská, která nějakým způsobem podivným ani neví, jak se stala prezidentkou Slovenska, ale to stádo, které kolem toho kvoká a kvíká a hýká, tak to stádo je jako, opravdu to bylo zajímavé pozorovat. Síla, že jo? Ano, ano. A teď k těm politickým zkušenostem. Ono to totiž je, co si budeme povídat, dvousečná zbraň. A on to velice dobře ví, bývalý prezident Klaus i bývalý, i současný prezident Zeman. Ale už to tolik neví kavárna a pravděpodobně to tolik neví ani její sponzoři. Já to zkusím trošičku vysvětlit. Jí samozřejmě vyhecovali nebo vyrobili sponzoři a poradci a ona dosud prezident, dokud prezidentkou nebyla, tak skutečně byla jejich loutkou, jejich jaksi pimprlí. Ale uvědomme si, že přijde den, kdy bude inaugurována. Pak tou prezidentkou prostě bude. A ta situace pro toho člověka, pro kteréhokoliv člověka, jo, posluchači, zkuste si prostě představit sebe v teorii. Ta situace je v tu chvíli úplně jiná. Především, prachy už vás nezajímají.
Jo, tam mu samozřejmě šlo o prachy, ale v tu chvíli už je máte. Přinejmenším po dobu toho prezidentského úřadu jich máte prostě potřebujete. Jo, máte k dispozici aparát, bydlíte někde. Tenhle problém prostě najednou přestane existovat. Za druhé, s těma lidma, se kterýma se chtě nechtě musíte setkávat, myslím, jiné státníky, jiné prostě hlavy státu, tak s nima najednou se setkáváte opravdu z očí do očí nebo ve skupince sobě rovných a tam už prostě nemáte ty poradce, jo? Tam už nemáte napsány ty poznámky. Ona četla i děkovnou řeč četla, jo? To stačí, jo? A tam prostě, představte si, že bude ta baba třeba na schůzky s polským, maďarským a českým prezidentem, už tam prostě nebude nikdo jiný, tam bude prostě 8 očí, jo? A tam koná sranda. Jistě ty schůzky jsou často formální a povídají si takové ty, jak chtějí spolupracovat a tak, ale nevždy. Jo? Někdy se tam prostě musí během zlomku sekundy rozhodnout prostě, jak jednat, jak zareagovat, co říci, ke komu se přidat, koho, ke komu se nepřidat nebo koho podrazit. A v tu chvíli jsou ti poradci a ti loutkovodiči prostě daleko. Jo? Na ta uzavřená jednání už ty nitě jejich nesahají. A já jsem, jako věřím nebo doufám, že v tu chvíli se ten tah jaksi globálních manipulátorů ukáže být špatným tahem. Protože jak polský prezident, tak maďarský, tak český nejsou žádná ořezávátka. To jsou prostě zkušení političtí šíbři, jestřáby, drsní chlapi, jo? A chytré hlavy. No a co tam potom taková Zuzka může s nima dělat? No tak může opakovat pořád ty samé fráze, ale to není úplně přesně to, co jaksi co může dělat různými stranou prostě. Jo? A nebo může táhnout s nima, může s nima držet basu a to může být ti její manipulátoři velice, velice udívení. A to samé se paradoxně může stát, když se ta holka dostane na jiná fora, například na jednání s takovou Merklova není jaksi její partner je na jednání s francouzským prezidentem, s prezidentem, s německým prezidentem, co já vím, s anglickou královnou nebo dánskou královnou, jo. A v tom okamžiku si zase ona bude muset uvědomit, bez poradců, bez notiček, třeba to, že ten francouzský prezident je prostě ušatej idiot, jo. Ať je ta Čaputová jaká chce, tak je to prostě žena, matka, není to 14-letá holka a prostě to uvidí. Jo? To, co prostě, to, čeho si pravděpodobně nevšimla z novin a nedokázala to, tak říkajíc, intelektuálně vybádat, tak ženským instinktem to na první pohled uvidí. A zase bude pouze na ní, na kterou stranu se přidá. A takže já jsem v podstatě optimista. To je ten paradox. Já jsem optimista, protože jí nebude zbývat nic jiného, než jako prezidentka už tam bude sama za sebe. Jo? Na vrcholu jste sám za sebe. A když na ten vrchol vystrčíte někoho, kdo nemá žádné zásady, principy, zkušenosti, tak vlastně riskujete. No jo, to je sice pravda, pane docente, ale jak ona vydávala ta prohlášení, tak ona je pro LGBT, ona je pro přijímání migrantů, ona je pro v podstatě proevropská a já se, a protože víme, že to bylo za Serešovy peníze, protože ještě než byla oficiálně kampaň, tak už mám to informace ze Slovenska, polepené Slovensko Čaputovou, všude vysela. No, ano, to máte všechno pravdu, to je samozřejmě pravda, ale ten Sereš nebude na té schůzce V4, jo? Nebo na té schůzce s francouzským a německým prezidentem, nebo na podobných místech. A ta hlavní páka, kterou ti Serešové mají, slyšíme se pořád? No, slyšíme. Ta hlavní páka, kterou ti Serešové mají, to je peníze, tak ta páka končí ve chvíli, když jste hlava státu. Jo? Uvědomme si to. Tam se hraje podle úplně jiné hry a ona si to pravděpodobně zatím neuvědomuje. Ale ono jí to velice rychle dojde. Jo? Na to si zvyknete rychle, že jste někde jinde, než jste byl. A v tu chvíli bude ten Sereš, doufejme, velice malinký, protože Sereš je sice mocný hráč, velký intrikán, ale hlava státu prostě není. No, já se právě obávám, že ona v rámci těch notiček, které bude dostávat dopředu, a věřím tomu, že když se bude třeba jednat o schůzku, vrcholnou schůzku V4, tedy prezidentů,
takže bude důkladně a velmi, velmi důkladně vyškolená a mám obavy, aby se nesnažila házet do V4 vidle. To určitě bude, proto tam je. Jo? To je, myslím, všem posluchačům jasné, že jaksi smysl instalace té osoby je rozbít V4, protože o to tady jde. Ano. Dokud V4 jakž tak drží při sobě, tak o tom jsme mluvili mnohokrát, tak je jakýmsi krystalizačním jádrem té budoucí nezamuslené, možná svobodné, nebo jak to říci, zkrátka dobře evropské Evropy, jo, ten nearabské Evropy, nečernožské Evropy. To je V4 dneska. Ale znovu říkám, tady se může ten Sereš velice, velice spálit a já doufám, že se spálí, protože uvědomme si, když teda připustíme, že ona je něco podobného jako Mikron, jo, tak ten Mikron přece jenom vyrostl v té globální západoevropské bankéřsko-manažerské elitě. Patří k ním. On nějaké názory má, jo? On přece jenom pracoval na těch vysokých pozicích v těch bankách a podobně, je tím nějakým způsobem ovlivněn, ale ona nic takového nedělala, jo? Ona není jaksi květina důkladně vypíplaná v tom prostředí. Ona je jako květina přesazená do toho prostředí. A to je samozřejmě trošičku jiná situace. Já jsem tady v tomhletom případě opravdu optimista a optimista jsem prostě proto, že byl to skvělý tah od těch Serešovců, ale znovu, nemůžete prostě vzít Pepka Vyskoče, dát mu notičky a říct, dělej tohle nebo dělej tohle. Jo? Protože jakmile ten Pepek Vyskoč zjistí, že je tím prezidentem, tak si začne vyskakovat. Jo? A to je, myslím, ta, aspoň teda hádám, ta situace, ke které by mohlo dojít. A hlavně takto, pokud si to tady myslíme my dva teď, tak nad tím Orbán a Kaczyński a Zeman přemýšleli taky. Určitě. A samozřejmě jim do hlav nevidím, ale člověk tak možná dovede odhadnout, jak přemýšlí mocný a chytrý chlap v letech. Jo? A vždy ti chlapi z ní musí mít srandu už teď. No a teďka si vemte jenom, máte pravdu, asi v určitém smyslu to je logické. A když si vememe, že na podobném notě hrál Kiska, taky neznámý člověk, aspoň pro nás, pro Čechy, tak ten byl taky proti V4 a v podstatě jí nemohl a nerozbil nějak, on byl v podstatě nevýrazný. Protože neměl tolik, my nejsme prezidentský systém, Slováci taky ne, tak on neměl tolik, ano, to je třeba si uvědomit, tolik šancí to rozbíjet, bude záležet na těch premiérech nejvíc, že? To je velice, celkem jasný. Velice. A ještě je tam jedna věc, kterou, když jste zmínil toho Kisku, tak která, teď už jsme teda na rovině spekulaci, ale proč si nezaspekulovat, zeptejme se, jak se takový Kiska nebo taková Čaputová vlastně dostane do toho, řekněme, užšího výběru na toho prezidenta. Jo? Prostě jste Sereš nebo někdo takový, máte ty opravdu hromady peněz, poradců vlivu, a teď si ale přece jenom někoho musíte podpořit, že jo? Takových prostě blondýn tam někde z Pezinku se na Slovensku najde, že jo? Proč zrovna jí a ne nějakou jinou. A že jo, ono se obecně ví, že člověk, na kterého můžete vsadit v takovém případě, musí být poměrně podajný, aby vás jakoby poslouchal. Ano. Hezký a tak dál, to by se dělo. Poměrně hloupý, aby neměl vlastní hlavu, ale nesmí to být moc vidět, to by se dělo taky. Ale to pořád ještě nestačí. Tam musí jít jedna zásadní věc, on musí mít nějaký škraloup. Protože to je jediná možnost v té situaci, kterou jsem tady popisoval, jo, vrcholná schůzka V4, nebo co já vím, schůze s prezidentem Trumpem, nebo s Putinem, nebo cokoliv takového, vy musíte prostě mít něco, čím toho člověka držíte pod tím krkem, že jo. A na toho Kisku to postupně vyplavalo, že jo, ty jeho v podstatě lichvářský, ten jeho lichvářský biznis nechutný a ty jeho spekulace z pozemky, tam bylo docela jednoduché ho držet pod krkem, ale zároveň mu to sráželo vliv na tom Slovensku. Prostě když máte prostě takovýhle maslo na hlavě, tak nepůjdete úplně proti té vládě a proti těm soudům a prostě svazuje vás to. Ale přesně takhle se to totiž dělá. To potřebujete najít někoho, kdo ve všem možném vyhovuje, ale má nějaký ten škraloup, za který ho držíte. Takhle fungoval Obama, jo, nebo takhle byl fungován Obama, řekněme. A
ta spekulace je, to si můžem, co ta Zuzana Čaputová může mít, jo? Co oni na ní můžou mít takového, že si vsadili na ní a ne prostě na kteroukoliv jinou vysokoškolačku z kteréhokoliv okresního města. Jo? Vždyť takových je. Že? A no, ona to tam... se sem dozvíme a bude to spousta srandy, až se to dozvíme. On už ji odhaloval ve slovenském tisku poslanec slovenského parlamentu Luboš Blaho, ano, ano. Který tam napsal o tom, že je to nějaké podivné s její advokátní praxí, protože ona v rozporu se slovenskými nějakými zákony zároveň podnikala, zároveň dělala nějak advokátku. Jo, oni to ti její příznivci zase vysvětlují tím, že v té době ještě ten zákon neplatil, on tomu zase oponoval, takže ono tam taky nějaký ten kostýlec bude. Já jsem to sledoval, toho byla. On měl i lepší věci, on měl nebo vytáhl na ní neexistující diplomovou práci. To je další věc, ano. Šestistránkové barevné brožurky, které vydávala za odborné publikace. Takových věcí tam byla spousta. Ale to nejsou ty škraloupy. Já to zkusím vysvětlit. Právě mě napadal ten Obama, na kterého jsem hodně myslel a který měl taky prostě podivnou kariéru. A na té jeho podivné kariéře bylo zvláštní, že sotva přišel na univerzitu, myslím, že to byla Yaleova, Yale univerzita, ano. A šel tam studovat práva, tak se hned stal editorem odborného časopisu. Jo, jakoby redaktorem časopisu, kam studenti a vědci mladí posílali své práce. A několik dalších takových jakoby prestižních bodíků nebo postíků dostal, ale jde dohledat, že na těch postících nic neudělal. Jo? Ani na nich, ani předtím. Většinou se editorem odborného časopisu stáváte po té, co sám vyrobíte několik odborných prací a oni si vás jiní editoři všimnou a vezmou vás mezi sebe. Tak to je normální postup. To se mu nepodařilo. Prostě kam přišel, tam mu otevřeli dveře a pošili ho někam výš. Jo? To se ví a tohle je dohledatelné. Ale proč zrovna jeho a no právě proto, že ho vybrali už dávno, samozřejmě ne za budoucího prezidenta, ale byl to prostě, co řeknu, poměrně solidně vypadající černoch, který uměl rychle a spisovně mluvit. Jo? To bylo všechno, to byla jeho kvalifikace a také měl ty škraloupy, ale z dřívější doby. Jo? To, tak on měl ohromný škraloup. Z doby různé prostě podvody se sociálním pojištěním tam byly a nějaké ježdění do Pákistánu, kde možná jakýho čerta a kolem sexuální orientace něco, jo. Ale tohle všechno už bylo a teprve pak mu začala ta hladká cesta, jo. Tam redaktor časopisu, tam nějaký poradce, jo. To ani redakty, to jsou jaksi tituly na tu výhodu, jo. Abyste vypadali, že děláte nějakou kariéru, nedělal nic samozřejmě, že. Tohle bude případ Čaputové, takže moc se těším, až se na to přijde, protože to teprve bude veselo ve středoevropských jaksi barech, putikách, to bude dobrý. Já jsem zvědav jenom, jak dlouho to nadšení, protože jsem teď zase zaznamenal, že Češi můžou Slovákům závidět, že my tam máme starýho Zemana, oni mají krásnou, poměrně mladou 45-letou ženskou. A já jsem si vzpomněl... No to je zase, jo, to je přesně ta imbecilita těch redaktorů. Já to řeknu tak. A teď teda předpokládám, že budu označen za úplně velikého vulváta. A dáma typu Čaputové, není to škaredá, dáma je to poměrně pohledná žena, ale je příliš ordinérní a stará na milenku. A když teda hledám něco mladého a hezkého, tak nehledám prezidenta, hledám milenku, že? Nebo přítel, partnerku, nebo prostě jak komu se, jak kdo je v jaké situaci, že jo? Takže na to, co jako oni říkají tu kvalifikaci, že je jí 45 a prostě nevypadá úplně jako poslankyně Němcová, nebo tak něco, prostě na to je příliš obyčejná, jo? Na prostě supermodelka to není, jo? A to druhé, na prezidenta, tam prostě je přece úplně jedno, jakého je prezident pohlaví a jak vypadá. Pane Bože, jo? Jestliže si nějací novináři myslí, že jak si krása a mládí patří k prezidentské funkci, tak si to poněkud jako pletou.
ať si najdou do bordelu nebo někam, tam mají teda jako ty mladé a jaksi neokoukané a tohle, no a pak ať se věnují politice, ale prostě tyhle dvě věci směšovat, politika sice je bordel svým způsobem, ale to je jako úplně jiný druh bordelu, jo? Takže fakt nechápu, co ti Šafrové a Moláčkové, prostě co blbnou, jako, ti kluci si úplně pletou žánr, jo, zkrátka, když volím prezidenta, tak nevolím jaksi společnici na jednu noc, tak to je. Jestli oni ano, no tak jako tak se minuli povoláním a mají se nechat vyšetřit, no já nevím, co jim můžu poradit. Ještě jednu věc jsem si taky říkal, už tam měli premiérku na Slovensku a dopadla neslavně. A já jsem zvědav, jak dlouho vydrží ta oblíbenost. A na druhou stranu, ona, když vezmeme tu nízkou volební účast v tom druhém kole, tak de facto ona má velmi slabý mandát, protože když to přepočítáte, tak nějakých 24% lidí. Je to velmi podobné Macronovu mandátu. Ano, to, přesně tak. Je to prakticky totéž a dává to, je to naprosto, to dává rozum, jo. Na tom Slovensku se jaksi patriotické hlasy bohužel navzájem vyautovaly a takže pak k volbám šla ta, řekněme, eurohujerská menšina a v té ona vyhrála. Takže ona vlastně vyhrála soutěž o nejnadějnějšího eurohuja té země. No. A přesně to se stalo Macronovi a přesně tak ten jeho mandát dopadl. Přičemž já pro boha nepřeju Slovákům něco jako hnutí žlutých vest a zmlácené penzisty a tyhle ty věci. To, tady jde jenom o tu podobu jaksi číselnou, procentní, a ne to, že bych dával nějaké rovnítko mezi ty. Víte, co by mě ještě zajímalo, váš názor na jednu věc. Proti, v prvním kole voleb, proti Ševčovičovi a Čaputové stály dva politici hlásící se k vlastenectví. Doktor Harabín, pan Kotleba, on je taky doktor, mimo jiné. Já jsem si tak říkal, když jsem si spočítal, kolik získal procent hlasů pan Harabín a kolik pan Kotleba, tak kdyby pan Kotleba, který měl menší počet hlasů, se vzdal mandátu, teda jako kandidatury a doporučil svým voličům, aby volili pana Harabína, tak pan Harabín by byl ve druhém kole. A ano, tam už ano, by já jsem to samozřejmě sledoval, i když asi ne tak podrobně tentokrát jako vy a jako většina posluchačů. Těžko, zase nechci ty lidi soudit, protože četl jsem analýzy, že tam zase šlo i o jiné věci, jako o budoucí krajské volby, o vůbec postavení v rámci toho Slovenska, myslím těm dvěma, Kotlebovi a Harabinovi, nebo konkrétně Kotlebovi, že to hold není prezidentský systém, že a spoustu dalších ohledů, které my nevidíme, protože jsme přímými účastníky toho meče, ale bylo by to samozřejmě, mně přišlo, že ten Kotleba měl toho Harabina podpořit a odstoupit. Ale jako znovu, ani já, ani vy nejsme ani Harabin, ani Kotleba. A nebyli jsme ve volebních štábech, přesně. Si dovedeme představit tu situaci. Mnohem mě zaujalo chování nebo tahy toho Ševčoviče. Tam totiž nastala velmi zajímavá situace, kterou, a teď on to je to evropský komisař, že jo, to je mimořádně jaksi nesympatická postavička z našeho hlediska, ale on teda byl proti, jeho politika by pravděpodobně byla velmi podobná, ale mezi těma dvěma kolama byly dva týdny a já jsem čekal, že ten Ševčovič se pokusí nějakým způsobem jaksi nabrat patriotický vítr do plachet a já nevím, domluvit se s tím Harabínem, něco slíbit voličům dalších kandidátů a podobně a pak by to mohlo být zajímavé, že prostě zkusí jaksi otočit nebo přitvrdit. A on to neudělal. Já jsem dokonce viděl nějaký ten poslední rozhovor těch dvou, jako duel. A on byl velice smířlivý a měkký vůči té Čaputové. Což je co říct, jo? Protože měkký vůči měkké. Jo? Ale myslím si, že on prostě byl sevřen v mantinelech toho, co si mohl dovolit jako eurokomisař. Jo? Takže vlastně to ani žádné volby už potom nebyly. Nebyly, přesně tak. On ji přihrával v zásadě. Ano, ano. Další je taková záležitost, která teď je hejbe. Co říkáte tomu, že za prvé Evropský parlament odhlasoval tu
pročernošský vyhlášku nebo nařízení. Já jsem můžu vám do toho skočit rovnou, protože já, nezlobte se, dneska pojem fakt podem kadenci kulometu, jo. On totiž toho odhlasovává teď tolik, sleduju to velmi podrobně. A dá se říct, že v současných posledních týdnech Evropský parlament téměř denně odsouhlasovává několik naprostých šíleností. Ano. Jo? Ale takových šíleností, že kdyby ještě, kdyby mě jako velkému skeptikovi a antihujerovi někdo před rokem nebo dvěma říkal, že se tohle bude dít a s takovou rychlostí, tak bych prostě nevěřil, nebo bych říkal, jo, možná za 5, za 10 let, ale ne teď. Já jenom namátkově, když tak mě prosím doplňte, protože toho hodně, že jo. Ten internet, ta záležitost se zdaní externích odkazů na internetu, to znamená v podstatě zabití internetu, nic jiného to asi nebude. Pak automobily, že jo, ty alkoholové testery a omezovače rychlosti a tyhle ty věci tam byly. Pak tam proběhla, ježiš, a teď mám okno, ale určitě byste připomněl několik, mnoho dalších podobných šíleností. Deklaraci o afrofobii, tomu říkají, oproti potírání afrofobie. No je to strašný. Ale těchto věcí je... Je víc, ano, oni pospíchají před volbama. Přesně tak, říkám tomu toto. Pospíchají před volbama a snaží se ze všech sil prostě podělat a zničit a rozvrtat a zkomplikovat, to je budoucí Evropské komisi a budoucímu Evropskému parlamentu a budoucím Evropanům, snaží se to zničit a zkomplikovat úplně všechno. Jsou jako malé děti trucující, jo, které prostě chcou zničit hračku, kterou mu nechcete dovolit si s ní hrát třeba. Jsou tak trochu jako Adolf Hitler v posledních měsících válkou, když začal dávat rozkazy ke zničení veškeré německé infrastruktury se slovy, že německý národ si nezaslouží prostě fyzickou existenci, to je známý příběh, který se stál. A chovají se prostě opravdu jako usmrkaní frackové. Jo? Teď je třeba si uvědomit, že všechny ty věci se mají implementovat rok, dva, jo? Takže oni ještě neplatí. Oni by je měli zavádět až ty budoucí, až v budoucích letech ty vlády. Takže není to tak, že bychom už teď byli ztraceni a už teď prostě měli svázaný internet nebo zakázanou afrofobii, ale je to prostě snaha ještě toho, co nejvíce stihnout. Prostě vidíme teď všichni, nebo kdo to sleduje, tak vidíme, co jsou ti proevropští politici zač. Jsou to prostě usmrkaní, škodolibí, zlí frackové. Jo? Nic jiného v tom nevidím. Bohužel tohle není jaksi povahový a lidský risk, který se dá vyřešit volbama. Tohle se od... co svět světem stojí, co ti drzí frackové prostě řešili pár frackama za rachem a izolaci od jiných podobných drzých fracků. Jo? Nic jiného už dneska Evropu nezachrání, než aby lidé, kteří se na tomhletom podílí, to znamená členové současné komise, Jourová, že jo? Timmermans, jakože frakce poslanecké, mám pocit, já nesleduju ty věci podrobně, nebo sleduju, ale nemám to encyklopedicky v hlavě. Tihle lidi by měli být prostě izolováni, postříkáni studenou vodou, chleba, voda, ráno, večer, pár facek, dokud neskrotnou. To už jsou opravdu psychiatrické kondice, to, co oni předvádějí. To už nemá s politikou nic společného. Jo? To tvrdím tak, jak to tvrdím naprosto vážně a s chladnou hlavou, že ti lidi předvádějí chování bláznu. Stejně jako Adolf Hitler v březnu, dubnu 45 neměl nic společného s politikou a už spíše jaksi s psychiatry. No, no to oni to dělají právě proto, že mají šílený strach z těch voleb a ztratili veškerý i oni zkrátka zahodili i snahy o nějakou demokracii v té Evropě. Zahodili snahy o nějakou slušnost. Tváře. Ano, ano. To se tak nějak ví, že vrcholní politici tu demokracii spíš předstírají než ctí, jo, a že se snaží své prosadit všemi možnými prostředky a jakýmikoliv podrazy, ale tihle už to ani neskrývají. Neskrývají, přesně tak. Ale víte, co mě, pane docente, úplně dostalo?
že třeba tam je celá řada těch nařízení kvůli těm Afričanům a jenom to dopadá na záda evropských národů, celé Evropské unie, jistě. To je jenom povinnosti, ale není tam žádné ustanovení práva. Ale takové nesmysly se tam píšou, že no to je něco hrozného. Například, už jsem o tom hovořil v minulém pořadu, že ve škole nebudou smět černošské děti mít horší známky než ty bílé, protože by to byla diskriminace. A že bude třeba zakázat tmavé masky při karnevalu, myslí se, ano. Že ti čertí, že jo, a černí ano, tři, ano. Tak, že by to byla diskriminace. Ale tady bych zase... Teď ze mě promluví ten spící liberál, který je pořád ještě, prosím vás pěkně, byl bych velmi nerad, kdyby jsme začali to vnímat jako, kdyby naší reakci bylo nějaká zášť vůči Afričanům jako takovým, vůči prostě lidem z Afriky. V Africe žijí stovky milionů lidí a většina z nich s tím, a v Evropě taky, že těch Afričanů a nechci říct, že většina, ale spousta z nich s tím nemá nic společného a dokonce pokud mají trošku přehled a soudnost, tak se za to musí stydět. A věřím, že mnozí se za to stydí. Všichni jsme někde na vyjádření nějakého afrického politika k migraci a k rozvojové pomoci a podobně, kdy mluvil ostřeji a rozumněji než leckteří evropští patrioti. Evropští, jako ve smyslu pro Evropany. Takových politiků, biznismenů, umělců a tak dál. Není v Africe málo. Jo? Ale tady Češi nejsou rasisti. Češi nemají problém se slušnými lidmi jakékoliv barvy. Oni vidí, co dělají ti, co přichází, jak se chovají. A nebo třeba i jsou rasisti, teď myslím, že Afričany, jo? Ale to tady v tuhle chvíli není podstatné. Ta debata není o rasismu, ale o jakémsi podbízení se jedné rase nebo jednomu etniku naprosto nedůstojným způsobem. To je třeba si uvědomit. Ta deklarace je naprosto nedůstojná a trapná. Jako, kdybych byl supermacistický černý rasista nenávidějící bělochy, tak za tuhle deklaraci bych se styděl. Jestli mi rozumíte, protože bych si to chtěl nějak vybojovat sám nebo něco takového a ne, aby mi imbecilové z Bruselu něco takového prostě něčím takovým, jak si se podbízeli a podlézali. To prostě musí urážet úplně každého. Opravdu doporučuji čtenářům přečíst si to. Je to tak hloupé, je to tak ulepené, tak trapné, jo? Ale nebezpečné. Bude to mít jeden dopad, který samozřejmě bude strašný. Že to zvětší tu zášť. Ano, na obou stranách. To jsem chtěl teďka říct. Přesně tak, jo? Všechny tyto zákony, nařízení jenom podporují v lidech v podstatě tu nechuť k téhleté rase. K téhleté rase, která tady není doma. To je doma, ale prostě nemůže za to, že je taková, jaká je. A někde je doma a má tam být doma. A my nejsme zase doma tam, to je třeba si uvědomit. Přesně tak. Můžeme jezdit do Afriky jako turisté, můžeme tam jezdit za obchodem, můžeme tam jezdit za férovým obchodem, podotýkám. Můžeme tam jezdit třeba jako vědci, když se s nima domluvíme a pozveme se navzájem a podobně, to je naprosto v pořádku. A stejně tak oni sem. To je naprosto v pořádku. Ale tohleto podbízení, to je ubohost. To je prostě, řeknu tak, tohleto snad dějiny neviděli. To dějiny lidstva nezažili. Ne, nezažili. Aby se jeden kontinent takto podbízel druhému úplně trávně. Na sebezničení. A to není kapitulační, jako že bychom jako museli, nebo tak, to je prostě jenom podbízení. To, je to prostě odpornost. Je a navíc, co říkáte tomu, že všichni naši europoslanci, výjima poslance za Svobodné, pana Pejna, bývalej ODS, a Zahradila, to je... Ano, taky ODS. Taky ODS, tak pan Pejn byl protihlasoval, jediný z našich poslanců, a pan Zahradil se zdržel. Ostatní, včetně profesora Kellera, hlasovali pro... Zdávníkování, zbabělost... Co? Chápete to? Neříkám tomu vůbec nic, jako zase, ať si ti... To řeknu takhle. Vždycky je dobré si představit sám sebe v té opačné roli. Já nechápu, že si ten Honza Keller teda nepředstavil, že Evropanem on je, že jo, s Frýdku místku, a
že někde v Nairobi nebo kde odsouhlasovávají takhle podobnou blbou deklaraci o tom, že Afrika musí, co já vím, adorovat bělochy a nesmí nosit bílé masky a prostě naopak, jo? Jak bychom se na to dívali? No, jako na úplnou pitomost, že jo? To totiž není nic jiného. A museli bychom se tomu smát, nebo se ťukat na hlavu, nebo si jít prostě strčit prst do krku, ale nic jiného to není. Takže vůbec nechápu, že ti lidi nejsou schopni si takhle jednoduše otočit a říct, tohle je prostě pitomost a tu ruku jako zvednout proti, protože hlasovat, když se hlasuje o pitomosti, tak se má hlasovat proti, že jo, tak nějak bych musel. A navíc pan Keller jasně už prohlásil, že nehodlá kandidovat, tak mu o nic nešlo. Takhle, my zase si asi nedovedem představit, já teda trochu jo, ale tak jako matně, jak to v těch evropských strukturách chodí, jo, to je takové falešné, ti lidi se někde potkávají, musí spolu mluvit, teď všichni jsou strašní soudruzi a všichni jsou strašně proevropští a vy přece nechcete, aby vám soused europoslanec ze stejné stranické frakce plivl do kafe nebo něco takového, jako prostě Brusel je toxické místo, tam nikdo slušný, tak to musíme si tam zvolit europoslance, ale berme to tak, že kdo půjde europoslancovat za patrioty, tak že to je obětování se, jo? Že to je za trest v tom Bruselu. Tak oni by tam měli, pane docente, mít teď větší sílu, protože... No, ale i tak to bude za trest. Bude jo? Tam to je za to trest. Strašný. Já vždycky říkám, ono to zní teda bizarně, ale v té budově toho europarlamentu, takovém tom obrovském, třeba v tom zikuratu babylonském, škaredem kulatém, to, co mi tam nejvíce zděsilo, znechutilo při krátké návštěvě bylo, že tam, prosím vás pěkně, nejsou na kilometrech a kilometrech chodeb. Tam nenajdete židličky křesílka. Takové prostě nějaké zákoutičko, kde by se mohli kolegové ze tří sousedních kanclů sejít a o něčem plkat. Jo? Nebo když jde návštěva za úředníkem nebo poslancem, že by se tam posadila a četla si noviny. Tohle tam nenajdete. To, co, jo, a pokud nejsou židličky křesílka, tak jak si nejde dělat politika? Já vím, že to zní pitomě, ale politika se dělá v židličkách a křesílcích, kde si prostě lidi povídají. A další šílená věc, kterou jsem tam opravdu zjistil, a ta už je naprosto bizarní, tam prostě pěkně nejsou označeny toalety. Ne, to v kilometrech a kilometrech chodeb. Ano, ano, ano. V každém pitomém nákupáku, když jste a rozhlednete se, tak někam vede šipka jako s tím dvojitým V a C. Ano. V těch šipkách dojdete. Ale v tom europarlamentu, když to jako neznáte, když nejste místní, tak jste ztracen. Jo? A běháte po těch jako 100 metrech chodeb a nevíte vůbec, co se děje a co si máte počnout. Jo? Takže to je prostě zakleté toxické místo. A to, že ti lidi berou pohádkové platy a doživotní renty, to je jedna věc, ale že musí pracovat v něčem tak nedůstojném a odporném, to je druhá věc. Tak teď se dostáváme k druhé části. Co říkáte tomu, že do těchto eurovoleb původně kandidovalo 40 stran a hnutí. Jedny, to byly moravskoslezští piráti, byli zrušeni, tak 39 stran a hnutí. A co říkáte na ten počet, nejdřív první otázka? Komedie. Tak to, potíž eurovoleb je dvojí. Za prvé, donedávna tam tradičně bývala velmi nízká volební účast. Takže stačilo získat poměrně málo hlasů, nižší tisícovky, abyste zkrátka přelezl přes tu laťku a dostal buď nárok na finanční příspěvek, anebo přímo to křeslo. Že jo? Mnohé z těch malých hnutí opravdu usilují asi o ten finanční příspěvek. Není nezajímavý, nechtějte teď po mě ty částky, ale v zásadě se dá říct, že za mnohem méně hlasů můžete dostat nějaké peníze, než v případě voleb českých parlamentních nebo českých krajských a podobně. A to samozřejmě láká ty různé vychcánky, spekulanty, trpaslíky, řekněme nesoudné lidi z politického suterénu, aby to takovým nějakým způsobem zkoušeli. Z hlediska těch velkých je to samozřejmě výhodné, jo? Protože to vede k tomu, že ti malí se vybíjí a ti navzájem a ti velcí získají větší šanci. Ano. Takže
Není to nic jiného, než tahle ta prostě, řekněme, politicko-korupční aritmetika zase. A já mám obavu, že tentokrát to, nebo takhle obavu, na druhé straně velmi těžko říct, jak to dopadne. Takže tady bych se teďkom obrátil na posluchače, asi to slyší každý den, ale prosím vás, mi fakt můžete v tohle věřit, běžte k těm volbám, já tam půjdu taky. Já taky. I když pořád ještě nejsem úplně rozhodnut, komu to hodím. Já ano. Půjdete tam, že? Ano. A pojďme tam fakt všichni proto, už jenom proto, abychom těm opravdu velkým, to znamená Babišovi a Dembloku a já nevím, Lidovcům Pirátům. A těmhle těm, pojďme jim namazat schody. Pojďme jim namazat ty schody a ukázat jim, že to je složité. Pojďme i těm malým ukázat, že to nebude až taková legrace, protože oni možná počítají s pár stovkami hlasů a nějakými těmi, nebo pár tisícovkami hlasů a nějakým tím milionkem na konto prostě za ty hlasy, ale tak pojďme je tam zvolit. Jo? Pojďme jim ukázat, jako, že to nebude tak jednoduché a že opravdu budou muset do toho Bruselu, kde nejsou ty židličky na chodbách, jo? Tihle ti různí malí. Ale pojďme prostě opravdu to tady tomu politickému systému zaříznout. Úplně jiná situace než v Česku je samozřejmě v tuto chvíli třeba v Maďarsku, v Itálii a v dalších zemích, kde jsou patriotické strany konzolidované, kde už prostě mají nějaké zázemí a nějaké ty vyšší desítky procent, řekněme. A nedivím se vůbec tedy Orbánovi a Salvinimu, že se chystají ty evropské volby změnit v podstatě v referendum o současném směřování Evropské unie. Tak pojďme tam hodit těch, no pojďme tam opravdu v co největším počtu nějaké ty naše lidi poslat. Oni tam ruku na srdce nepohnou tím kormidlem. Prostě česká patriotická scéna není konzolidovaná tak, aby mohla hrát prim v tomhle. Ale pojďme tam tomu Salvinimu, Le Penové, Orbánovi, německým AFD a spol prostě poslat pár kolegů. Takhle. Tak ono, co se týče SPD, tak SPD dlouhodobě spolupracuje právě se stranou Matea Salviniho, Marine Le Pen, Chertem Wildersem, s těma nacionalistickýma, patriotickýma stranama. Takže ti poslanci, europoslanci, kteří tam by se dostali, lídrem je Ivan David, tak ti by měli jednoduchou roli, protože by se automaticky stávali členy této frakce těch patriotských nebo národně vlasteneckých stran v tom europarlamentu. Ano, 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 ale to teď fakt, nechme teď SPD na příště třeba, ono totiž je do těch voleb ještě fakt měsíc, jo, a ono je mnohem zajímavější sledovat, co se děje na evropské scéně. Nevím, jestli to vy víte, ale dneska měli v Milánu setkání tady tihle euroskeptici. Vím. A svolal to Salvini. Ano. A důležité je, že se tam k té jeho frakci přihlásila dánská lidová strana a finská strana Praví Finové. A prosím vás pěkně, obě dvě ty strany jsou druhé nejsilnější ve svých zemích. A jedna z nich byla nějakou dobu ve vládě a ta druhá byla, sice nebyla ve vládě, ale vláda byla menšinová s jejich podporou. Tak ti se přihlásili k tomuhle směru. A důležité je, že naprosto nově se k tomu přihlásila německá Alternative für Deutschland. Proč je to důležité? My samozřejmě víme, že AfD jsou naši, že jo? Ale oni se nějakým způsobem do včerejška doslova drželi tak trošičku stranou tady toho dění. Já si myslím, že to bylo zkrátka proto, že to Německo je tak velký stát a tak, jak si má tak těžkou váhu, že si chtěli trošičku jet svůj směr a až později, řekněme se, k tomu připojit, tak se připojili. Jo? Takže už se nám tady opravdu rýsuje velmi silný blok, který já nevím, jestli má šanci ty volby jako vyhrát. Jo? Jako vyhrát ne, ale mohli by získat aspoň polovinu těch křesel. Ano, má šanci získat opravdu hodně a úplně tu evropskou politiku dosavadní obrátit vzhůru nohama, nebo aspoň zablokovat, nebo prostě udělat z toho Bruselu kůlničku na dříví. To je jedno, jako, nebo co, jak by se to vyvinulo. Ale a proto ta hysterie, že jo? Proto všechny ty protiruské deklarace a auta. A já si pak nějak úplně vypadly ty další, jak jsem dneska pobíhal po...
Ono, ještě vás doplním, pane docente, oni se k ním už hlásejí patrioti bulharsky taky. Ten Balkán je hrozně důležitý. To víme. Ano. Balkán je hrozně důležitý, protože my samozřejmě chceme, aby Balkán rozšířil ve čtyřku. Ano. Aby se nám tady narýsovalo to mezimoří, protože zkrátka ten blok více méně odpovídající bývalému východnímu bloku je, a to totiž není náhoda, že ten východní blok vypadal tak, jak vypadal, protože on víceméně jak si kopíruje čáru od Štětina po Terst, nebo od Štětina po Benátky, teď po Terst. Austrijský prostor. No a je to zkrátka nejkratší, když se podíváte na mapu, je to nejkratší čára, jakou můžete Evropu přetnout od severu k jihu. Ano, ano, ano. A většina té čáry vede po hájitelné hranici. Máte tam veletok Labe, máte tam naše západní pohoří a máte tam Alpy. Ano. A o to se bude bojovat a proto je tak nebezpečným fenoménem Čaputová a proto je tak strašně důležité, abychom na naší straně měli Bulhary, Rumuny a tyhle krásné země a abych tak řekl statečné národy, které, přiznejme si to, mají tak trošku neúplně tu nejlepší pověst, že jo, jsou chudí a divocí a tyhle ty věci, ale prostě jsou naši a je dobře, že jsou naši. Ještě bych tam dodal, že tam do té frakce patří rakouští svobodní. Jistě, tam jde o ty Alpy. Přesně, tam jde o ty Alpy. Jinak, jak jste říkal, že nevíte o tom, tak já vím, že před 10 lety při evropských volbách strana, která získala 1,08%, tak tehdy získala 785 tisíc korun za to 1%. No, ono to tak je, že kolem procenta je zhruba milion, zhruba ale milion, zase bude náležet na účasti a tak. Jo. Ano. Takže je to opravdu asi lákavá věc pro různé politické spekulanty. Jo. Takže tak. Tak a teďka se vás zeptám, je škodolivý, pane docente. Jestli pak víte, kolik stran a hnutí kandidovalo před 5 lety do Evropského parlamentu? V České republice? Ano, v České republice. Nevím, pane redaktore, opravdu nevím. 38. 38? Ano. Takže je to vlastně stejné. Takže je to stejné. Já jsem si to právě dneska zjišťoval a říkal jsem, no tak, že jsem si to už nepamatoval za těch 5 let, že jo? Takže ono těch, jak to říkají vy, vychcánci, tak oni tam jdou do toho s vidinou toho jednoho pitomýho procenta a s vidinou těch peněz. Ale co říkáte tomu, že třeba německá Pegida, jak do voleb do Bundestagu, tak i do Bruselu, nebude kandidovat, ale doporučila svým členům, aby podporovali a hlasovali pro AFD. Takhle já představuju vlasteneckou stranu, která se chce spojovat. Já to prostě vidím tak, že Pegida není politická strana v pravém slova smyslu. Pegida je hnutí, které pořádá ty jaksi demonstrace a ty akce na těch náměstích a která ze začátku jakoby byla tak trošku konkurentem AFD, ale to proto, že AFD se vznikala na západní straně Německa a budovala se, řekněme, zhora od vysokoškolských učitelů, profesorů, průmyslníků a tak, kdežto Pegida vznikala na východě Německa a opravdu se budovala na těch náměstích a byla více taková, řekněme, dělnická, taková plebejská. Jo, tak to je pravda, to na tom není nic špatně, ale pak se to personálně propojilo, jo, že někteří lidi z Pegidy vstoupili do AFD, naopak AFDáci třeba vystoupili na těch Pegido akcích nebo se různě pozdravili, přivítali, potkali, že? A ta Pegida už dneska nemá tu vlnu. To je trošku něco, jako byl ten blok proti islámu. Jo? Ona to byla vzedmutá vlna, které chyběl ten, řekněme, to dlouhodobé budování. Jo? A na tom není nic, to není nic proti ničemu. Takže je naprosto pochopitelné, že ta Pegida teď říká, podpoříme, ale tam je třeba si uvědomit, že oni opravdu jaksi spolupracují, jsou v přátelských tycích. Ano, jsou, ale právě než tohle to udělali, tak Pegida zvažovala, že by se etablovala a že by šli do voleb.
ale jistě, pak zjistili, že by jenom rozstříštili síly. Taky ty styky nebyly vždy přátelské. No. Jo, to je třeba si uvědomit. Nebyly. Ono to bylo částečně proto, že jak v Pegidě, tak v AFD byly jaksi na vrcholných pozicích velmi výrazné ženské postavy. Ano, máte a pravdu. Tatiana Fischerling v Pegidě a Frauke Petry v AFD. A čistě mezi náma, ty dvě ženské, oni jsou obě dvě naprosto super, jo? Jsou perfektní, jaksi kamarádky, zajímavé dámy, i pohledné, ale prostě se tak trošku nesnášely. A jenže teď už jsou obě dvě, už ani jedna není v čele té strany nebo toho hnutí, obě si žijou dál svým životem, obě nezměnily samozřejmě své názory, jo? Neustoupily opít, nezaprodali se, ale život jde dál a ta další garnitura, jak v Pegidě, tak v AFD se prostě normálně domluvila a spolupracuje. Právě a ty dvě možná jednou budou spolu chodit na zmrzlinový pohár a vzpomínat na to, jak to rozjeli. Jo, a tak život chodí, tak to bývá. Takže já to vidím právě, tady se volá po sjednocování té opozice oproti tomu establishmentu, těm vládnoucím stranám, ale přitom nikdo žádný takový krok neudělá. Máme tady, najednou se tady objeví kandidatura do Evropského parlamentu paní Kláry Samkové. Objeví se tady kandidatura pana známého astrologa Antonína Baudiše. Jo? Přitom... Tak to já to, ono není pravda, že nikdo to sjednocování nedělá. Oni i na mnohých z těch kandidátek, a zrovna u té Samkové, je těch subjektů více a oni se tváří, všichni se tváří jako ti sjednotitelé, jo. Ale co si budeme povídat, když my dva přibereme ještě třetího do Mariáše a začneme se tvářit jako sjednotitelé teď třeba, tak nám to nebude každý věřit, jo. A to je situace mnoha z těch sjednotitelů. Přesně, já to taky tak vidím, přesně tak, jak to říkáte vy. Další věc, podívejte se na to, jak se proti, a teďka nemyslím u nás v České republice, ale vůbec celé Evropě, jak se zvedla tím liberálně socialistickým tiskem, jak se zvedla vlna nenávisti a dehonestace těchto patriotských vlasteneckých stran. Třeba na Salviniho už jsou teď asi 3 nebo 4 žaloby. No, je to neuvěřitelné. A já to samozřejmě sleduju chtě nechtě jako jaksi Facebookový a Twitterový závislák, tak to sleduju velmi podrobně. A co si budem povídat, z té strany těch dobroserů je to už jenom čisté, agresivní zlo. A my jsme samozřejmě taky nešetřili, jo, svého času a nešetříme ani dnes, ale máme tam jakousi zaprvé snahu, a teď myslím obecně patriotický tábor, jo, nebo ano, rozumím. Tábor, nebo řekněme tomu, jak chceme. Máme tam jakousi snahu zaprvé přece jenom mít nějaké argumenty, nějaká fakta, o něco to opírat, a za druhé, možná se nám to občas nedaří, ale snažíme se o humor, jo, aby to nebylo jenom agresivní zesměšňování, ale aby v tom aspoň trošku byl vtip. Netvrdím, že se mi to vždy daří. Jo? To je strašně těžké, pochopitelně. Ale ta druhá strana se o to nesnaží. Jo? To je čistá, hnusná, sprostá nenávist. Mě třeba příklad, jo? Nedávno se jela taková vlna, kde říkali, že já, jako, že Konvička je akademická zrůda. Jo? Jak může taková zrůda fungovat a tak. No. Já na to samozřejmě reaguju tak, že to hned zveřejním. Že jo? A vidím, že lidi z naší strany, ale třeba i naši studenti tady ze školy a tak, z toho mají jako legraci, jo? Někdo pozitivní, někdo možná negativní, ale je to legrace, jo? Když to na té druhé straně, to je prostě jisté zrůdy a v takovém tom fakt, rozumíte, tam už je jenom ta nenávist. Ano, jo? Ano. A ono, že jo, to je, v psychologii se tomu tuším říká projekce, že někoho dalšího, druhou stranu sporu, nebo prostě partnera, nebo to je jedno, v podstatě obvinujete ze svých problémů, ze svých neduhů, ze svých nešvarů, že? A oni nám celou tu dobu vyčítají, jak si, všichni to víme, že jo, oni nám vyčítají šíření nenávisti, že jo. A
Myslím, že jste taky poslouchal a posluchači poslouchali, jak jsem mluvil o těch Afričanech. Tam prostě já tam nemám nenávist, jo? Můžu se snažit, jak chci. Jo? Proč bych ji měl mít? Nebo proč bych měl nenávidět nějakého prostě synka, který okopává maniok někde v Ghaně nebo tak. Jo? A pak slyšel o tom, že tady lítají pečení holuby do huby a vydal se na pochod. To není důvod toho člověka nenávidět. Jo? Můžeme ho litovat, můžeme chtít, aby tady nebyl, že jo? Můžeme ho poslat domů nebo potopit tu loď, na které pluje, ale na tom nic nenávistného pro Boha není. Nenávist vykonává ten liberální tábor. A proč? No, protože se jim rozbilo úplně všechno. Jo? A protože se odhalilo, jak jsou ty jejich představy neživotné, nedomyšlené, naivní, povrchní. Ukázalo se, že liberální umělci neumí umění, liberální spisovatelé neumí psát, liberální vědci neumí dělat vědu, to přesně to ví každý, že jo? To dneska ví paní prodavačka tady od nás z obchodu, co je to za ubožáky. Jo? No a navíc, co přejou, představte si, že mě přáli, že brzo umřu a rakovinu a že se zblázním, neduševní nemoc. Samozřejmě to je samozřejmě. To jsou argumenty, smrt, jo, jejich. Smrt, jo, to prostě, jenže já už jako jsem na to byl zvyklý z dob i večer, no, už tehdy se to dělo a ono to smutné na tom bylo, že to nedělali Mohamedáni, ale že to dělali tihleti podpůrci Mohamedánů a pozor, já ty Mohamedány nehájím, že oni měli aspoň tolik rozumu, nebo kázně, nebo disciplíny, že věděli, že tímhle své věci nepomohou, jo? Kdežto tady ten sluníčkový potěr, ten nemá ani tu kázeň, ani tu disciplínu, ani to strategické myšlení. To jsou prostě jenom vzteklí blbci. Jo? Prostě to jsou ty děcka ležící na těch zádech a kopající těma nožičkama, v tom nic jiného není. Jenomže bohužel, na rozdíl od Itálie třeba, kde čím víc nadávají na Lége, nebo na Légu, tak tím větší podporu ona má, protože lidi si říkají, tak když na ní nadávají ty vládnouci, ty liberálové, no tak z nich mají strach a my je podpoříme. Tady u nás to je opačně. Čím víc se na to hnutí, na tu stranu nadává, tak tím víc ona ztrácí preference, protože ti lidi začnou říkat, hele, oni tam říkali, krásně to říkal Troška v tom svém filmu, no je to pravda, říkali to ženský. Tak zažil jsem, sám to znáte, že jo, nebo sám víte, o čem mluvím, o velbloudek a zničil a prostě tohle z toho, jo. Zažil jsem prostě opravdu, když ten hnůj mi tekl prostě, který nám pouštěli média, i ušima ven, ale podotýkám, my můžeme dělat jednu jedinou věc, my se tím nesmíme nechat prostě nějakým způsobem ovlivnit. A zvyklat, ano. Já mám vážné obavy, že to, že že náš patriotický tábor, řekněme, se tím je takhle dehonestovaná, že to prostě dobro se tak prochází, je trošičku i dáno tím, že se tím někteří kolegové občas necháme zvyklat. Občas se tím prostě necháme zvyklat. Jo? A aniž bych někoho tady jmenoval, tak vemte si jenom jednoznačné a otevřené odmítání islámu. To dělám prostě tak už jako 15 let nebo tak nějak. A jestliže si někdo z patriotického tábora myslí, že když se tady tomuhle slovu vyhne, takže ho budou nějak více šetřit, jo? Že prostě nedostane 3 auta močůvky na hlavu, ale jenom 2, tak to je zásadní chyba. Ano, jo? To je zásadní chyba, protože zaprvé po dvou autech močůvky, jak si voníte stejně nevábně jako po 3. To je úplně jedno. Jo? Já jsem měl jednu dobu 7 trestních oznámení na sobě a věřte mi, milí posluchači, že s těmi 7 a s 1 se psychicky cítíte úplně stejně. Jo? To je jako prostě, nemůžou vás 7x zavřít, pořád tam budete 1 zavřený. Jo? Takže to je prostě veliká chyba se tady tímhletím nechat zvyklat a já mám vážné obavy, že to trošku dělají i jaksi politici z SPD. Jo? Že místo, aby prostě byli vidět a
dělali akce a vytvořili si, co já vím, nezávislá média, jo, tak se snaží pořád podbízet těm médium a něco těm redaktorům vysvětlovat, jo, a tím v podstatě ukazují slabost. To takhle se to nedělá. Jo. Tak oni teďka mají akce. Pane docente, my si dáme teď 15 minut přestávku a za 15 minut se zase uslyšíme, ano? Jasně. Zůstaňte zapnutý, já si vás tady namstahnu. Tak máme po přestávce a já věřím, že už je tam pan docent Konvička, slyšíme se? Poslušně hlásím, že jsem tady. Tak ještě jednou dobrý večer. Než dáme prostor posluchačům, máme tady nějaké SMSky, tak jenom připomenu, že můžete i volat na telefon 731 720 756 nebo psát SMSky. Tak mě by zajímal váš názor na to, jak se probírá teď v našem parlamentu ten zákon o manželství pro všechny. Uf, já se především přiznám, že to moc nesleduju. Jo? Dále se přiznám, že kdybychom postavili, řekněme, vedle sebe Čaputovou, Okamuru, mě a vás, tak by byl tak ve středu, jo? Opravdu nevidím jako v tom až takový zásadní problém řekněme v gay manželství jako v jiných věcech, které se na to nabalují. To je třeba si uvědomit. Vidím problém v adopcích z mnoha a mnoha důvodů. Ano. Vidím problém v dětské justici, v těch různých ospodech a podobně. Ano. A vidím obrovský problém v takové té transpropagandě, které ani úplně nerozumím a která mi přijde naprosto přes čáru. Takže, ale začali jsme těma homíkama a lesbičkama, takže asi tak, oni už mají jakési registrované partnerství. Ano. Že? Podotýkám, že to jsem podporoval, a to velmi, teda ne, že bych jako kvůli tomu někam chodil nebo tak, ale prostě přišlo mi to jako dobrý a důležitý a dobře vyargumentovaná záležitost, protože tam byly ty základní argumenty, nemilím-li se typu dědictví, typu toho, že je jeden partner třeba v nemocnici a jo, soukromé informace a tak, aby se mohli tomu druhému partnerovi sdělit tyhle si věci. Což je naprosto, prostě všichni si dovedeme představit, s někým žijete, jo, sdílíte byt, sdílíte majetek a podobně, pak ho srazí auto a vlastně mu ani nepustí, nebo ani telefon, ani si nemůžete zavolat, protože nejste třeba přímý příbuzný. Takže tam jsem byl naprosto, naprosto pro. Kdyby tomu chtěli říkat manželství v čerty, taky by mi to ještě nevadilo. Jo? Ale ve chvíli, když začneme takhle, první věc, fakta. Známe vůbec, pane redaktore, někdo fakta? Víme třeba, kolik lidí těch homosexuálů a lesbiček se nechalo takhle zaregistrovat? Víme to? Popravdě řečeno, já to nevím, ale... Já to taky nevím. Potkal jsem za svou kariéru mezi různými divno lidmi asi dva takové případy. To. Strašně málo na to, kolik těch divno lidí znám. Ale tak je fakt, že oni to nemusí každému říkat na potkání. Ale prostě myslím si, a klidně ať mě někdo opraví, nebo klidně ať se mi za to vysměju zítra na Facebookích, ale opravdu si myslím, a nevím to jistě, že do toho registrovaného partnerství šla jen velmi malá menšina těchto homolidí. A pokud do toho šli, tak opravdu z důvodu, který jsem tady tak jako pojmenoval, byt, stárneme a chceme nějak mít jistotu a podobně, jo, z těch pragmatických důvodů. Ale se to týkalo velmi malé menšiny těch lidí. A stejně tak jsem přesvědčen, že to manželství a že by chtěli děti adoptovat a tak, co se týká ještě menší menšiny. Že se to týká hlasitých aktivistů, které je vidět, ale prostě netýká se to teploušů a lesbiček, té masy, nebo té masy, ono jich není moc, jo, ale prostě té většiny, kteří to mají za prvé úplně v paži, protože si chcou prostě žít své životy. A za druhé, ono to přece jenom je jakési sdělení hodně důvěrných a diskrétních záležitostí státu. Jo? Jako státní moci, abych tak řekl. Ano. A já se nechci vůbec ani nechci domýšlet situaci, jak by tohle to vypadalo, kdyby, řekněme, se všichni někde nechali zaregistrovat nebo omanželovat, oženit, a pak by se k moci dostalo něco jako Adolf Hitler. A měl by seznam a mohl by jít prostě jeden po druhém a rovnou. Jo? A nebo a už to vědí, šaria. To je prostě,
sdělovat státu tuhle jako velmi důvěrnou věc, a tady nejde o nějakou diskriminaci, jo. My přece taky nezdělujeme státu, jestli to máme raději na koníčka nebo na misionáře, jo. To jako nemáme, jo. Tyhle ty věci se prostě státu nezdělují a tady prostě opravdu se domnívám, že se to týká fakt jenom malé menšiny, těch opravdu praktikujících homoušů a opravdu velkého, nebo a opravdu hodně hlučných aktivistů. A opravdu by mě zajímalo, kolik jich je, a zkusím teda takhle, kolik bylo těch registrovaných, a velice se divím, že ten argument nezaznívá v tom parlamentu. Velice se divím, že prostě s tím nikdo nepřišel, že to nebylo v novinách, že a podobně, takže tady bych asi se obrátil na ty zákonodárce, kteří jsou proti tomu roztahování se tady těchto jako zvláštních práv. Obratil bych se na ty zákonodárce s tím, aby si to zjistili, protože tohle bude velmi pádný argument, si myslím. Jo? Víte, ono tam se jedná, že, jak jsem se bavil o tom s odborníky, tam se jedná o daleko horší záležitost pro všechny. Manželství pro všechny. Ono se taky může stát, že si to, a vykládá se to, že se můžou vzít třeba 3-4 lidé dohromady. Ano, ano, to je další velice zajímavá věc. A teď si vemte, to se už děje v Německu, že tam se tolerují muslimská manželství, že tam je popsaný jeden případ, že ten muslim má asi několik, já nevím, 6 nebo 7 malých holek, nejmladší je 9letá, a německá zákonodárná moc mu přiznal, teď si pozval další 9letou od někud z Arábie, a ona jim přiznala statut opravdové manželky, včetně těch dávek jako dospělému. Ano, to je to nebezpečné. Tak to máme dvě věci, které bych rád tady jako nějakým způsobem dal. Existuje v západní společnosti jakési hnutí, nebo koníček, nebo jak nevím, jak to nazvat, nebo uchylka, kterému se říká polyamorie. Ano, ano. Je to věc, která jakýmsi je to velmi menšinová záležitost v západní společnosti. Teď nemluvím o islámu, jo? Zapomeňme tak, že existuje. Je to velmi menšinová záležitost v západní společnosti, která ale v jakýchsi velmi vyhraněných případech a zvláštních dovedu si představit, že může dávat smysl. Jo? Představme si například bisexuálku, která si vezme nebo bude žít s mužem a ženou, nebo něco takového. Jo? Jako ve velmi vyhraněných a zvláštních případech to prostě může dávat smysl. A teď, a možná i ve větších, já opravdu nevím, a ono hlavně je třeba si uvědomit, že možná to v té západní společnosti trošku vždycky bylo. Uvědomme si to. Mormoni. Byly manželské trojúhelníky, tak nemyslím zahýbání, ale takové ty, které to o sobě věděli. Byl manželský pár, který měl sluštičku nebo služebného, byl institut domácího přítele. Jo, prostě tohle všechno jako tady vždycky někde pod povrchem nejspíš bylo, a nejenom v západní společnosti, ale pravděpodobně ve všech lidských společnostech. Jo, to je třeba si uvědomit. A primátních společnostech. Jo. Jenže, aby tohle to mohlo fungovat bez nějakého abúzu, bez zkrátka přinucení, bez násilí nebo zastrašení nebo prostě těch karelých věcí, tak je důležité, aby se ti partneři byli rovni. Jo? A teď nemyslím rovni v postelových hrátkách, ale jaksi rovni právně a rovni svědomím, rovni prostě v té lidské rovině. A tady je třeba si zásadním způsobem uvědomit, že to je hrozně těžké už v manželství dvou lidí. Všichni to víme, všichni to tušíme, všichni jsme si nějakou tou krizi někdy prošli. Jo. A kdo ne, tak toho to čeká. Ano, je to tak. A nemoměl takové štěstí, že prostě je zlatá rybka, jednorožec. Jo. A takže už ve vztahu dvou lidí je to extrémně, nebo je to náročné, je to prostě, není to sranda. A důkazem toho, že to není sranda, jsou armády rozvodových právníků, jo? Víme to všichni, no, jako psychologů a všech tady těch lidí. A teď si prostě nás uvědomíme, že by se všechny tyhle napětí, krize, průšvihy strojnásobily, zpětinásobily, jo? Se všemi právníky, s předmanželskými smlouvami, s řešením všeho,
s rozvodovými vypořádáními majetku. Jo, prostě takhle to řeknu. Polyamorie může být zábavná, může být lákavá, může to znít jako vzrušující věc, ale pokud u toho chceme uchovat rovnost, tak je to prakticky nemožné. Jo? Prostě to bychom museli mít prostě víc právníků, než ostatních profesí asi tady, jo? Kdybychom to takové zavedli, jako řekněme standard. Jo? A pak je tady ten islám. Ale ten je něco úplně jiného. Protože ten a priori tu rovnost vylučuje. Ano. Jo, prostě právě můžeme si představit, a je to prostě lákavé, se domluví tři lidi, jo, jako dobrý, představme si to. Ale ve chvíli, když to už nejsou jako tři lidi, ale jaksi muslopedán a jeho dvě zotročené manželky, tak jsme v úplně jiné situaci. Ano, právně je to strašně jednoduché. On rozhoduje o všem, oni nemají žádná práva, že jo. Jejich cílem je mu sloužit a rodit mu děti a on je ten pán. Právně je to mnohem jednodušší, vypadá to jako zajímavá věc, jo. Nebo jako pro některé muže úchylné a pro některé velmi submisivní ženy to možná může vypadat jako zajímavá věc, ale tam to je opak té rovnosti u té polyamorie. To jsou úplně odlišné věci, jo? To je oheň a voda. To je třeba si tady uvědomit. A teď řeknu něco, co myslím naprosto vážně, teda celou dobu to myslím naprosto vážně. Pokud je v nějaké společnosti přítomen islám a tolerován islám, tak se ta společnost musí s jakýmikoliv polyamorickými experimenty rozloučit. No. Bohužel. Ano. Bohužel, protože opravdu si dovedu představit, že pro část populace to může být zajímavé, jak jsem říkal, jo? Ale jakmile se tam dostává ten islám, tak tento skupinové soužití, tam nejde o soužití, tam jde o otrokařinu a on to zneužívá ke svému růstu. Jo? A zneužívá to hlavně proto, aby dříve nebo později zatočil právě s těmi polyamoriky. Jo? A se všemi těmi experimentátory, se všemi těmi, řekněme, nestandardními přístupy k sexualitě, k rodině, k manželství a k těmhle věcem. To znamená, milí liberálové, vy to asi neposloucháte, ale stejně zamyslete se nad tím. Máme dvě možnosti. Buď budeme mít jaksi k manželskému nebo k partnerskému soužití liberální vztah, ale pak musíme islám jednoznačně postavit mimo zákon a vůbec ho do té společnosti nepustit. Protože v opačném případě on to zneužije, využije, zneužije a pak nás zařízne s naším liberalismem. A z toho já mám strach. A nebo k němu budeme mít tedy neliberální vztah a pak tady můžeme v nějakém si minimálním množství jako ten islám tolerovat a tak. Jo. A budeme to prostě hlídat a budeme za těm manželům různým stát za zády a tak. To znamená, já si myslím, že to ještě nikdo takhle neřekl v českém veřejném prostoru a proto využívám tu možnost. Buď budeme mít liberální přístup jaksi k partnerskému soužití a sexualitě, ale pak musíme islám postavit mimo zákon, anebo se budeme tvářit, že jako ten islám nemusíme postavit mimo zákon, ale pak nemůžeme mít ten liberální přístup k těm věcem. Respektive mějme ho, teď mezi námi chlapy, ale pěkně postaru, to znamená stylem těch domácích přátel, milenců a pan na návštěvě a paní na návštěvě, jo a tak. Tak jak to tady nakonec posledních nevím kolik tisíc let bylo. Může někdo říkat, že to je pokrytecké, zbabilé, nemoderní, kýho čerta? Ne. To je jediná možnost, jak se bránit té zatracené islamizaci. Bohužel. Přesně tak. Protože pokud bychom se nebránili a přijali to, tak ten islám toho zneužije a pak se, jak jste říkal, nás zařízne. Je to tak. A zneužije toho pod pláštíkem toho našeho... Toho našeho vlastního zákona, ano, přesně. Protože uvědomme si, že ten muslopedánský Mustafa je prostě v jiné situaci, než řekněme, OK, než tady Pepa, soused, který má taky dvě milenky. Jo? A obě se mají rády, takže vlastně by to snesli a ona dost peněz, aby je uživil. A on je nebude, on je, ne, vymýšlím si, jo, ale že by ten člověk je vůbec nevykořisťoval, vůbec nezneužíval, naopak by měl nádobí pro obě, jo, a všechny tyhle věci. Jo? My si to můžeme představit, ale ten Pepa, ten ty holky, pokud je nechce mlátit a podobně,
tak by si je musel velmi pracně někde zbalit, přesvědčit, seznámit, řešit, jak jsem říkal, čtyři tchyně, právníky, no, tyhle ty věci, jako jo. Byl by prostě v situaci, že by pravděpodobně dříve nebo později padl na hubu a prostě odvezli by ho s infarktem. Jo. Když to ten muslopedán, ten si opravdu doveze nějaké pologramotné nezletilé slečny prostě tam někde z vesnic, pomůže mu v tom celá ta infrastruktura těch mešit, jo, a on je, čím se k ním bude chovat hnusněji a víc je bude mlátit a nepouštět z domu, tak tím bude prostě mít lepší prestiž v té jeho společnosti. On je prostě v úplně jiné situaci, on prostě nehraje fér, jo, a z hlediska toho Pepy, jo. Je to Pepa, tak, ano. Pepovi můžeme závidět, jo, ty... Nebo ho litovat. Ale jakýmsi způsobem můžeme uznat, že prostě ve vedlejším baráku někdo takhle nestandardní žije. Jo, a my je to nádobí prostě dvakrát denně a tak. Ale ten Mustafa, ten tomu nemůžeme, jo. Ten prostě vydrbává s náma všema i s tím Pepou. A to je špatně. Teď přesně tak. Takže, vážení přátelé, můžete i volat na telefon 731 720 756. Já tady mám první SMSku. Dobrý večer všem. Ten trapný rasově podmízivý zákon není, dle mého soudu, udělaný proto, aby se u nás černouškům líbilo. Ten je naopak udělán proto, aby u Evropanů tu nenávist vyvolal, aby došlo k napětí mezi lidmi, ke střetům a vznikl chaos. Co na to říkáte? Pěkný večer přeje Denisa. Deniso, to je to, co se opravdu stane, ale nemyslím si, že by to byl záměr. Oni takhle záloh neuvažují. Uvědomme si, že Brusel je město blbců. Jo, tam se nedějou nějaké velké intriky a podobně. To jsou ty úředníčci, poslušní, podbíziví, jo, kteří mají vždy jako dobře vyželenou košili a vždy přijdou včas na schůzku, ale mozek, to tam nemá nikdo. Takže tak. Navíc, tady říkal, vy ho znáte, taky profesor Oskar Krejčí, když jsme se bavili o politicích, tak on říkal, musíte si uvědomit, že politici moc chytří nejsou, protože kdyby byli opravdu chytří, tak by nedělali politiku. Jistě. Tak další dotaz. Dobrý večer. Nerozumím jedné věci. Ve volbách budeme hlasovat o 21 europoslancích. Když si dávám dohromady počty, tak i v případě krásného snu, kdybychom zvolili 21 SPďáků, tak by to bylo málo. Samozřejmě, že volit půjdu, ale otázka do diskuze. Opravdu by 2-3 poslanci byli z pohledu SPD úspěch? S úctou Lubor Pešek z Brna. Tak. Já nevím, jak to bude z pohledu SPD a popravdě mě to nezajímá. Tady jde opravdu o to, aby tam tu českou patriotickou scénu někdo zastupoval. Už jsem to říkal, bohužel u nás ta situace není dobrá. Důležitá, jak si těmi velkými hráči budou maďarští poslanci, italští poslanci, poslanci AFD, poslanci, co já vím, pravých Finů, protože to jsou ve svých zemích druhá, třetí nejsilnější strana a všechno. Jo? Takže tohleto není o tom, že by tam SPD hrála nějakou velkou hru, ale aby vůbec existovalo spojení, abychom věděli, co se tam děje, aby prostě tam byla aby tam ty české barvy na té správné straně hřiště někdo zastupoval. O to tady jde. Přesně tak. Žádný v našich 21 poslanců v těch 800 členem Europarlamentu tak nehraje, to je kapka v moři, to nehraje roli. Tam se jedná právě o to, zapojit se do té správné frakce nebo do té správné fronty. A jestliže tady už je dohoda a dneska se právě v tom Římě tyhle ty partaje scházejí. Milánu, ale to je detail. Teda, pardon, Milánu. Ono to mělo být původně, aspoň říkal Tomio, by to mělo být původně říct, ale to v Milánu. Tak. Samozřejmě tam je i zástupce SPD, protože patří do té party těch patriotů. A tak tam se jedná o to, aby se těch patriotů dostalo do té sněmovny co nejvíc na úkrou těch eurohujerů, těch liberálů. A každý jeden je dobrý. A přesně tak, a každý jeden je dobrý. A z pozice SPD by samozřejmě 20 poslanci byli veliký úspěch vzhledem k tomu, že tam jsou pro ně ohromný tlak je a ohromná dehonestace. Na druhou stranu máme tady hnutí BOS, jehož volebním lídrem do Evropského parlamentu je Jarda Bašta. A kdyby tam byl Jarda Bašta, no tak ten má přesně stejné názory jako my
a určitě by se přidal k této frakci a byl by jeden z těch, kteří hlasují pro to, aby ta Evropská unie se ve své podstatě vrátila před Lisabon a před Maastricht, aby tady byla znova tak, jako byla. Pojďme fakt teďkom nějak přejít ty jednotlivé frakce a naše, pojďme tu českou tu českou rvačku nějak pominout. Já už jsem několikrát slíbil, že těsně před těma volbama někoho podpořím veřejně, ale fakt je to ještě měsíc, jo, a fakt je to brzo. To by všichni zapomněli, co si tady teď budeme říkat. Tak jasný, je to jasný. My se o tom tady bavíme častě. Dobrý večer. Když myslím na dnešní politiky, tak si musím oživit román Jaroslava Haška. Níže podepsaní lékaři bazírují na vrozeném kreténismu Josefa Švejka, vyjadřujícího se slovy ať žije císař František Josef, kterýž to výrok úplně stačí, aby osvětlil duševní stav vyšetřovaného jako notorického blba. Co si o tom myslíte? To, že žijeme v románu Jaroslava Haška, mě napadá velice často. A ona to není náhoda. Jaroslav Hašek byl samozřejmě geniální spisovatel, ale on žil v době, kdy se hroutil jakýsi svět. Ano, ano. A on to hroucení toho světa velice přesně popisoval nebo vystihoval a s humorem. A to tež se děje tady. Dneska se ten svět toho hujerství, té liberální demokracie, která není ani liberální, ani demokratická, že jo, prostě opravdu hroutí jako domek z karet. A ty reakce těch hráčů různých, těch doktůrků, úředníčků, jsou prostě stejné. Lidi reagují v těchto situacích asi stejně. A proto vlastně nám připadá, že ten Jaroslav Hašek tak silně a intenzivně promlouvá k nám, kteří tím žijeme. A já bych ještě vzpomenul dalšího vizionářského spisovatele, a to je George Orwell. Ten popisoval, jak dopadneme, když se to vymkne a když to zvoří. Přesně tak. Takže Jarda z Prahy nám tady poznamenává, že od 1.7.2006, kdy zákon o registrovaném partnerství začal platit, do 30.12.2016 bylo 2510 registrovaných partnerství. A z těchto 2510 je 369 rozvedených. Takže to jsou ta přesná čísla. Fakt je ten, že to je do roku 2016, je to 3 roky staré, ale i tak děkujeme moc, pane Jardo. Já děkuju hrozně moc, to jsem přesně... Něco takového jsem přesně chtěl slyšet, teda 2000 partnerství, to znamená, jo, to znamená 2000 osob, že jo, jak to tolik, kolik je rozvedených, to je tuto chvíli jedno, ty 4% slavná je 400 tisíc osob, no, takže si to můžeme teďkom spočítat, já dám krát 0,002, prostě jsme z těch 400 tisíc na nějakých 2000, jo. Někdo by to udělal rychleji, no, jo, OK. Takže z těch odhadovaných homosexuálních osob se nám zaregistrovalo 0,5%. Procenta, přesně tak, to je, no, přesně nebo, to, nebo, co jste nebo 1%, kdybychom důchodce a děti vyloučili nějak, nebo něco kolem 1%. A já jsem přesvědčen, že teď zase žve to 1%. A jo, všechny ty věci, které se dějí. A zkusím využít tady tuhle platformu a řeknu, prosím vás, homouši a lesby, ozvěte se proti tomu 1% a nějakým způsobem jim zavřete hubu. Protože oni nemluví za vás, oni si dělají své kšefty a své prostě své kariéry. Začněte křičet ne mým jménem, protože oni opravdu proti vám všem jakýmsi způsobem zvedají vlnu znechucení, odporu, výsměchu a já nevím čeho všeho, prostě nechutě, která tady nebyla. A to říkám naprosto vážně, že před 10 lety tady něco jako nechuť proti, řekněme, jinak orientovaným sexuálně lidem nebyla. Tahle země je ještě pořád neuvěřitelně liberální v tomhle. Ale neuvěřitelně. Já bych neřekl liberální, já bych řekl tolerantní. No tolerantní, ano, neuvěřitelně, jak si tolerantní vůči sexuálním zvláštnostem. A neuvěřitelně. A opravdu vím, o čem mluvím. A to 1% debilů, to dokáže, to je schopno pokazit. Ano. Takže
milí homouši a lesby, zastavte to. Ozvěte se. Tady mám dotaz přesně k tomuhle tomu, píše to paní Armina, která říká, dobrý večer, pane docente, co říkáte na té příšernosti Prague Pride? Není to v rozporu s našimi zákony? Nejsem si jist, jestli je to v rozporu s našimi zákony. Na Prague Pride, takhle, tam jsou dvě věci, které je třeba... paní posluchačka má asi na mysli ty různé exhibice těch týpků převlečených za pejsky a na vodících a podobně. Dobrý, jako... asi to nepatří za bílého dne do centra města, protože kolem můžou chodit děti nebo lidé, kteří s tím mají problém. Kdyby se tohleto dělo na nějakém festivalu někde, prostě v nějakém klubu, tak neřeknu ani ťuk, jo. Spíše zpochybňuji tady tu vkus těch borců, jo, protože tyhle věci jsou přece tak intimní, jo. Prostě vodit někoho na vodítku jako pejska, nebo naopak dělat toho pejska. Já prostě nechápu, proč ti lidi potřebují jako to ukazovat celému městu. A je tak dobrý, jo, ukazujou. Ale tady je jiná věc, kterou si možná posluchačka ani neuvědomuje. Že tu Prague Pride ostentativně a jaksi exhibicionisticky podporovali politici, velvyslanci, starosta, velké korporace. Jo? Korporace jako Vodafone a já nevím, které další tam prostě měli své stánky a přihlašovali se k té Prague Pride. Jo. A to je ta stádnost. Jako přece nikdo si nemyslíme, že by třeba Vodafone byla jaksi společnost vlastněná nebo jakýmkoliv jiným způsobem řízená no, podporující tady tyhle lidi. Jo. Jistě tam bude pracovat nějaký homosexuál, nějaká lesbička, nějaký fetišista, nějaký ten sadista, jako všude, jo, jako tohle najdete napříč společnosti opravdu od JZD tady na Šumavě až po tu centrálu Vodafonu nebo IBM, protože ty lidi jsou prostě, oni tady jsou, jo, ti lidi, ale na tom není špatně, prostě to je součást normální variability, jo, ale najednou se ty společnosti k tomu jakoby přihlašují, to je tak něco tak pokryteckého a zbytečného, uvědomme si to. No, takže a to pokládám osobně za nebezpečnější, horší a trapnější, než když tam prostě nějací koženáci chodí s těmi vodítky. Jo. To je prostě jejich věc. Mám tady další dotaz, zajímavý dotaz. Dobrý večer, pánové. Ráda bych se zeptala docenta Konvičky, zda vidí změny v množství a složení návštěvníků jeho přednášek. Chodí více lidí, anebo stejně? A co mladí lidé? Mám dospívající dceru a přesto, že se snažím ji informovat o všem, o co tady jde, někdy mi z jejich názorů, vyčtených na sociálních sítích, vstávají vlasy hrůzou. Trochu mě děsí, co nás čeká na střední škole. Díky za skvělý pořad, docent Konvička patří k mým oblíbeným hostům. Díky jeho textům na iDnes jsem před lety zase začala více zajímat o problém s islámem, píše Jitka z Havlíčkova Brodu. To je opravdu zajímavý dotaz, ale trošku Jitku zklamu. Ono je to tak, já jsem vlastně dlouho žádné moc přednášky nepořádal. Co jsme dělali, bylo ještě v těch letech 15-16 takové to turné po vlastech českých v rámci Úsvitu a Bloku proti islámu, kdy jsme tu návštěvnost měli poměrně velkou, to jo, a různorodou, to určitě taky, ale tehdy to mělo mnohem větší propagaci a taky ti lidi byli zvědaví, že jo, byl jsem ta vycházející hvězda, každý se chtěl podívat, neustále jsem byl v médiích a se rozdávali vlastně desítky tisíc takových těch jako novin rozdávacích a Facebooky, které jsme tehdy řídili, měli týdenní dosah 200 tisíc lidí úplně běžně, když se něco dělo, tak milion, jo. Takže ta situace byla úplně jiná než teď, kdy nemáme ani letáky a podobně a když máme týdenní dosah o řád menší, tak jsme v podstatě rádi. A teď vlastně jsem až po poměrně dlouhé době udělal veřejnou přednášku tady v Českých Budějovicích a byla asi 70 lidí. Byl jsem spíše překvapen, že s tak malou propagací a takhle pokoutně skoro se o tom tolik lidí dozvědělo a tolik lidí přišlo.
A byl jsem na další z dcery přednášek hned pozván, udělám je, to proč ne, když už si to člověk připraví, tak proč s tím neobjet pár dalších měst. Ale vidím poměrně velmi slušně, velmi slušně a velmi pečlivě pozoruju Petra Hampla, který dělá nejméně jednu přednášku týdně, už asi rok. On je trošku v jiné situaci, protože on vydal krásnou knihu, čtenou a prodávanou, a tím pádem ta přednáška je vždycky nějak navázána na tu knihu. A taky je v jiné situaci v tom, že on ty přednášky tak trošku dělat musí, protože v dobrém smyslu, protože na nich nějakou tu knihu vždycky prodá a tu knihu propaguje. Že jo. A tam, co teda prodávám, jak jsem koupil, návštěvnost stoupá. Návštěvnost stoupá, ale jsou to většinou, o tom Petr i mluví otevřeně na různých videích a podobně, jsou to většinou, řekněme, starší ročníky od těch 45 nahoru. Jo? Zatímco na ty usvíťácké přednášky nebo setkání s občany chodil kdekdo. No a mě potěšilo, že na té budějické přednášce jsem měl zase průřez od lidí mladých až po lidi, řekněme, v penzijním věku, ale opět převažovali teda ten střední a vyšší věk, ale neviděl bych v tom nějakou tragédii, protože zase uvědomme si, to je tak přece vždycky, že na ty přednášky a tak chodili spíše starší lidi, nebo není to tak? Jo, že mladí lidi přece mají randit v parku a tyhle věci dělat, a ne sedět někde v přednáškové místě. Přesně tak, ale zase vám musím potvrdit, že mi píše stále více a více mladých lidí, kteří se k našemu rádiu dostali úplně náhodou, zaujalo je to, a dokonce jsem dostal tak nádherný mail od jednoho mladého člověka, který mi řekl, že díky Svobodnému rádiu se mu otevřeli oči a na svět se už dívá úplně jinak než předtím. A byl to mladý člověk a to mě těší, pane docente, že i občas ti mladí začínají si uvědomovat ten Damoklův meč, který se nad nima jako pohybuje a kejvá. Protože co my? Mně je 70 let. Já už to nějak doklepu, protože to tak rychle ta islamizace by nešla. No, ale jedná se o ty mladé. A to jsem rád, že si to začali uvědomovat, někteří z nich. A tady musím teď vás trošičku opravit, hlavně kvůli posluchačům, protože Petr teď přišel s takovou velmi zajímavou tezí, možná jste ji slyšel, která říká, že teď těch nejbližších 10 let bude rozhodující. Rozhodující proto, jak bude střední Evropa vypadat. Pokud prokaučujeme nejbližších 10 let, je to už úplně jedno. Se prostě nevyhneme tomu krveprolití a pravděpodobně i té porážce. A Petr říká, že protože opravdu jde o nejbližších 10 let, tak ti starší lidi, penzisti, 50, 60, 70, je naprosto správná skupina, aby se tím zabývali. Protože, a to si prosím vás, pane redaktore, uvědomte, vy máte, kromě toho, že máte zkušenosti a tyhle věci, máte jednu úžasnou vlastnost, kterou ti mladí nemají. Vy máte, jako skupina věkované, jako vy konkrétně, vy máte relativně dost času. Volný čas na to něco prostě podnikat, někam tu energii napřáhnout. A co si budem povídat, sám víte, že 70-letý chlap ještě není ve starém železe. A ono opravdu, nebo nemusí být, to je opravdu strašně moc případ od případu, že jo, ale opravdu těch 5 až 10 let bude hrozně rozhodujících. A on je, Hampl je sociolog a on naprosto vážně si myslí, že teď je třeba, aby tu kramli držela ta starší generace, než se ta mladší vzpamatuje. Teď. A jo? Právě proto my ji tady držíme ve Svobodném rádiu, protože jsme tak tady jest, většinou tak jest, tak jest. Staršího věku. Tady další dotaz. Dobrý den, pánové, nějaký slimák v Chebu zmlátil penzistu. Byl zajištěn, ale původ se tají, nevíte víc? Takového zabalit do prasečí kůže a do hladomorny. Zdravím, Petr z Prahy. Pane Petře, vím jenom to, co víte vy. Máme to oba dva asi ze stejných médií. Ano. Detaily neznám, ale je těch případů čím dál tím více, prostě už je to tady. Je to, jo? Tady, přesně tak. Tam slimák penzistu, tam nějací dva pokus o znásilnění v Roudnici nad Labem. Nemusím připomínat číšníka v Praze, nemusím připomínat studenta pobodaného v Olomouckém parku.
opravdu těch zpráv přibývá. A on hned se není čemu divit. Vždyť Cheb je od německých hranic, pro boha, tam se dá dojít pěšky, špacínem, jo? Od měst, ve kterých jsou ty jejich ubytovny. To samé Ústí. Vždyť ten autobus z Drážďan je v Praze za hodinu a něco, jo? To prostě všechno je pravda. A prostě jestliže jsme si mysleli, že to nebude přicházet a nebude tady, je to tady. Takhle, nevím víc, ale vím, co k tomu chci říct. Psal jsem to po různu. Hamáček měl po prvním takovém případu použít služební zbraně, protože je to ministr vnitra. A ministr vnitra má jistě mnoho povinností, třeba pošty, že jo, jsou pod jeho gesci. Ale jeho základní a v podstatě jediná funkce tady je bezpečnost. A bezpečnost občanů před neobčany je úplně ta nejdůležitější bezpečnost. Jo? Protože samozřejmě to, že si tady někde občané rozbijou hubu, to můžou řešit soudy, to může řešit vesnický četník. Jo? Ale ministr vnitra, který má k dispozici policii, tajné služby, všechny tyhle věci, to prostě má hlídat. A jakmile došlo k prvnímu takovému selhání, tak prostě si měl prostřelit hlavu. Ten člověk neplní svou funkci, ten člověk je tam špatně, ten člověk škodí. Jo? A ten případ nebyl jeden, těch případů jsou desítky, opravdu desítky, když tam budeme počítat prostě ty zmlácená holka tam, vybitý bar tady, jo? Když nemusíme rovnou jít až k tomu, co skončí, jak si na jednotkách intenzivní péče, nebo... A ten člověk, ten Hamáček, ten náš zaměstnanec, ten nejvyšší policajt v zemi, neustále říká, že žádné nebezpečí nehrozí. Ten člověk je lhář, ten člověk absolutně lidsky i profesně selhal. A teď už není na demisi. Jo? Demise se měla stát po první rvačce někde tam v Praze nebo něčem takovém. Tohle je. Na ten člověk má jedinou možnost, jak si zachovat čest. On to ví velmi dobře, on to neudělá, protože on žádnou čest nikdy neměl. Je splachovací. A navíc, on furt říká, že je tady bezpečno, ale na Velikonoce se dělají v Praze několika tunové betonové zátarasy, aby se zabránilo eventuálním teroristickým činům autama. Je jedna jediná věc, je naprosto jasná. Příští teroristický čin nebude autem na náměstí. Bude nějak jinak. Jo? A všichni, jak se tady posloucháme a povídáme si v tuto chvíli dovedeme vymyslet 20, nebudem samozřejmě nic říkat, ale 20 možností udělat to jinak. A oni ti muslopedální jsou sice jako inbrední a nepříliš chytří, ale jako, když to vymyslíme my, tak oni to vymyslí taky. Navíc říká se to sice obtifu, že dvakrát opakovaný vtip přestává být vtipem, dvakrát opakovaný způsob terorismu přestává být novým a proto ano, se udělají tyto opatření, no tak se vymyslí něco jiného. Je to celkem logické. Jistě. A oni prostě, že to jsou pro boha borci, kteří prošli válkama, jo? Někteří z nich mají vojenský výcvik, žili v zemích, kde je terorismus na denním pořádku, třeba i ten vnitromuslimský, jo? Šia, Sunni a tak dále. Oni znají, i ti nejtupější z nich znají tolik způsobů, jak nám zavařit, jo? Že si to mnozí z nás ani nedovedeme představit. Navíc německá tajná služba přiznala, že se pohybuje úplně bez jakékoliv kontroly na 40 tisíc džihadistů z Islámského státu, který se zamontovali do těch uprchlíků, do těch migrantů. A tam jsem četl na nějakém německém serveru na tom, že to je velice podhodnocené číslo, těch 40 tisíc. Protože my vlastně, ono je spíše fakt zvláštní, že se jakoby nic neděje. To by nás mělo lekat. Ano. To by nás mělo lekat. Kdyby každý den tady prostě útočila nějaká dodávka, tak by to, řekněme, byl normální stav, že někteří z nich jsou horliví a nedovedou se držet na úzdě a nemají to organizovaný a nejsou ukáznění a tak. To, že se nic neděje, spíše ukazuje na dobrou organizaci mezi nimi. A to by nás mělo lekat víc, než kdyby tady jezdily ty dodávky po těch vánočních trzích. Mám tady další SMSku. Dobrý večer, pánové. Pane Konvičko, jsem ráda za vaše výstupy na Svobodném rádiu. Vysvětlujete dění s chladnou hlavou a nadhledem. V Evropském parlamentu ten stav s toaletama a s chybějícími židlemi je také dost říkající. To jsem nikdy nečetla ani neslyšela. Děkuji, pánové, za diskuzi, píše Iva. Takže to v podstatě nebyl dotaz, ale... Ale děkuji, od dámy to vždycky potěší. Přesně tak.
paní Iva je pravidelnou posluchačkou a přispívatelkou do diskuze. Tady zdravím a velesklon. Je hezké, že se věnujete buzerantům a lesbám, ale máme, doufám, jiné starosti. Není a nebude voda, nikdo na to neukazuje a navíc nám ani nepatří. Podívejte, jak zase dlouho neprší, jako loni. Co na to říkáte? Krveprísedník Honza z Kralup. To je moje téma, tak trošku. Ne, že bych byl přes vodu, ale přece jenom jsem vzděláním i profesí pořád ekolog. A sleduju tu situaci velmi bedlivě a sleduju profesně. Jo? Takže teď bychom si mohli povídat další 2 hodiny. Je to průšvih. Je to průšvih, jehož jaksi kořeny úplně neznáme, ale jisté je, že nám velmi ubližuje, já neříkám, že by to bylo jaksi zázračné řešení, ale velmi nám ubližuje to, jak jsme si zničili krajinu. A to teď, byť je Babiš gauner, tak nebudeme teď mluvit o Babišovi, ale mluvme o vývoji už někdy od 70. let, neli ještě dříve, minulého století, když jsme napřímili řeky, vysušili mokřady, zmeliorovali mokré louky, že ano, vysazovali monokultury, dělali všechny tyhle, což je ještě starší vývoj, dělali všechny tyhle věci a teď se nestačíme divit. A zkusím to Honzovi vysvětlit ještě takhle. Pokud je globální oteplení, o kterém se tolik mluví, a to se fakt neví, protože to může být výkyv, jakých tady, když se podíváte na dlouhodobá data, tak jakých za posledních pár tisíc let bylo prostě, pořád byly nějaké výkyvy nahoru dolů a pořád byly buď suchá, nebo mokrá, nebo malé doby ledové. Jo, to je normálka. Ale ať je výkyv tam, nebo onam, tak a ať za to může, nebo nemůže člověk, tak jediná obrana, jediná opravdu fungující obrana je dobře fungující krajina. Teď myslím z toho ekologického smyslu, pohledu. To znamená, když se podíváme na přírodu, tak když teda začnu přírodou, tak abychom měli druhově pestré louky, abychom měli mokřady, ale abychom měli i suché stepičky, že jo? Protože zase může přijít vlhké období a může přijít zítra. Tohle to prostě, abychom měli pestrou krajinu. Když se na to podívám ekonomicky, to, co se děje, je vlastně přesně naopak, než by to mělo být. My potřebujeme hodně různých odrůd zemědělských plodin, hodně různých plemen domácích zvířat, co největší pluralismus v tom hospodaření, jak prostě někdo pase takhle, někdo onak, někdo intenzivně, někdo extenzivně, někdo pěstuje zákrsky, někdo vysokokmeny. Proč to všechno? No protože v té přírodě nevíme dne ani hodiny, co se stane. Jo? A to, co vlastně dělá to moderní, řekněme, průmyslové zemědělství, a dělá to už 50 let, to je třeba dodat, tak to jde přesně proti tomu. Je to nastaveno na nějaké podmínky a teď jsme si mysleli, že ty podmínky budou trvat věčně, ale oni hold netrvají věčně, oni netrvají ani 2 roky, nejsou stejné. A pak se nestačíme divit, co se děje. A mohli bychom prostě dál pokračovat, ale já to uzavřu asi takhle. Nevěřte klimatickým spasitelům, jo, těm, kteří říkají, vyřeší to biopaliva, vyřeší to limity na emise a vyřeší to hromadné budování mokřadu nebo hromadné budování stromů nebo tak. Nevěřte klimatickým spasitelům a sami tam, kde můžete, dělejte vše pro to, aby ta krajina byla pestřejší jakýmkoliv způsobem. Jedna taková rada pro zahrádkáře, zahradníky, chataře, zemědělce je, dělejte to jinak. Rozumíte? Teď jsme nerozuměli, dělejte to jinak. Než soused, tak jasně. To jsme... Když soused seče sekačkou na 5 cm, sečte na 20. Když soused vysadí jabloň, vysaďte hrušeň. To je prostě to nejjednodušší, co můžete dělat. Dělejte všechno jinak, než soused. Budeme dělat všichni takhle, tak ta krajina pestrá znovu bude. Ale já vám ještě na závěr teď řeknu, pane docente, jednu věc. Já jsem se bavil s jedním starým zemědělcem a on mi říkal, no, já si pamatuju, že v důchodu, že my ještě jsme museli vorat svahy podél. Ano, orat podél svahu. Podél svahu. Hodiny, protože bylo dáno, nakolik rozlohy zemědělské půdy musí být orné jako musí být louky a kolik musí být dobytčích jednotek, VZD, to všechno. Ale pozor, to už byla ta situace, když už to bylo intenzivně zničené, jo? To mluvíme o 60. 70. letech typu, to už prostě bylo na té špatné cestě.
ale ještě se aspoň dodržovaly, řekněme, základní staleté zkušenosti. Dneska se už kašle úplně na všechno. V tom průmyslovém zemědělství a lesnictví, pozor na to, jakoby přestalo platit úplně všechno a jede se jenom na, ani ne na prachy, to není ten největší problém, ale jede se jenom podle tabulek, které přiletí od někud z Bruselu. Jako, no právě. No, které vymýšlejí naprosto blázni a neumětelové a sypou dotace jednou tam a jednou onde, jo. A když se něco vymyslí, tak je to kampaň, která jede v celé střední Evropě. Jo? Před pár lety tady v jižních Čechách úplně všichni vysazovali švestkové sady. Jo? Na těch místech není dneska už ani stopa po těch švestkových sadech, ale asi před 8-10 lety prostě chodili dotace na švestkové sady. Kdo si prostě založil švestkový sad a měl papír, že má švestkový sad, tak na to dostal nějakou bumáčku a nějaké peníze. No to tohle se děje, to je prostě naprosto šílené. Ta Brusel jakoby vzala to nejhorší z hlediska toho ekonomického řízení, to nejhorší jako ze stalinismu, jo? A to nejhorší, pozor, z nacismu. A nějakým způsobem to smíchala a pak se jako strašně diví, že to nefunguje v té ekonomice. A to nemůže fungovat. A nemůže to fungovat ani v té krajině, nemůže to fungovat prostě nijak. Je to tak, mě úplně bere čert steky, když vidím, že třeba cestičky, které vedly lesem podél řek, byly přírodní, ušlapané hlínou a když pršelo, tak na nich byly kaluže a vsakovali se a oni to teďka vybagrujou, udělají tam betonové nebo asfaltové cyklostezky a tam samozřejmě potom ta voda steče a jde to pryč. Takže to znamená velmi dobře, protože na těch kalužích bahna samozřejmě s oblíbou sálí motýlí, kteří jako typu batolců nebo babuček osikových bělopásku, že jo, na které teď nenarazíte. Ano, ale bylo tam hodně motýlu, to máte pravdu. Vždycky tam u těch kaluží bylo hodně motýlu. Jistě, ale ono tam ani tak nejde o cyklu. Někde jde o ty cyklostezky, ale stejné zvěrstvo se děje i v rámci lesního hospodaření, jo? Říkají zpevnění lesních cest a podobně. Berou se na to dotace, že jo? Ano, tak. Ano. A pak se velice diví naši jaksi prodejci se dřevem, že pro celulózky typu biocelu Paskov je levnější dovést dřevo z Finska než z Beskyd. Protože výrobní cena toho dřeva, která má v sobě všechny ty asfaltky a všechny tyhle si prostě pitomosti, je jaksi vyšší než ten vlak, který se doveze od někud, kde to tak není. Jo? Je to pravda, dělají se tady blbosti. Pane docente, já musíme končit, máme po 9. hodině, já už vás teď tak dlouho zahálet u nás v rádiu nenechám, protože vy jste říkal, že si musíte dát nějakou tu pauzu kvůli zdravotnímu stavu. A taky se vědecké věci. Jako bylo to fajn, jo. Teď jsem hodně nejdřív jsem zdravotní stav dopadl dobře, můžu ubezpečit posluchače. Zaplať pán Bůh. Ušetřený čas jsem, nebo tím, že dopadl dobře, tak získaný čas jsem věnoval práci, jaksi v práci a byla to hokna, ale už toho času bude víc. Tak. Takže já se ozvu a domluvíme se. Dobře, děkujem a posluchačům nashledanou hezký večer. Hezký večer, přeji, ať se vám všechno daří. Dobrou noc. Díky. Tak, vážení přátelé, já se s vámi taky loučím. Pustíme si tady písničku, já předám vysílání dalšímu studiu a přeji vám krásnou jarní noc.